Město Vsetín plánuje revitalizaci panské zahrady v centru města. Aktuálně má vytvořenou studii její nové možné podoby, kterou zpracovala kancelář architekta Mudříka. Základní zadání města bylo jasné. Nejde o to, jak si jenom, aby to bylo laděno do nějaké zámecké zahrady, ale jde o to, aby ten náš park, panská zahrada, byl uživatelský. To znamená, aby to byl park, zároveň zahrada, ve které chceme pobývat. V portfoliu realizací architekta Mudříka najdete mimo jiných i revitalizaci parku ve Zlíně nebo územní studii Buchlovic. My jsme mu poměrně nechali volnou ruku v tom smyslu, aby ty plochy rozmisťoval a ty prvky, které lákají nás občany, aby dával tak, jak on tomu rozumí. Jedinou podmínku jsem měl, aby pokud to lze, tam proběhlo co nejmenší kácení stromů. Dalším krokem města bude vypsání výběrového řízení na projektanta, který bude vycházet z architektonické studie, která zahrnuje i rekonstrukci rybníčku. V parku by měly vzniknout i nové objekty. Jeden by měl být kavárnou a zároveň by za ním měly být nějak vhodně umístěny a zakomponovaný do té budovy nízké, malé, takový sklad, aby se ty věci nemuseli odvážet, převážet, to znamená ty stoly, lavice a tak dále. Na začátku parku u křižovatky Tyršova by měl vyrůst objekt pro komunitní setkávání s kapacitou 15 osob. První etapy prací na proměnách vsetínské panské zahrady by mohly začít koncem roku 2025. Tomu bude ovšem ještě předcházet veřejné projednávání s občany. Konat se bude 12. srpna v 15 hodin v malém sále Domu kultury.